Slavu Prášilovi stačil jeden jediný hod a postoupil do finále, tak čím to, že se vám to tak povedlo? Ani nevím, srefil jsem celkem pokus, jako, sice jsou tam různé rezervy, ale jsem rád za ten první pokus, že jsem postoupil a že jsem se nemusel víc trápit, protože ty kvalifikace jsou takové zdlouhavé, je tam hodně lidí a jsem rád, že jsem se nemusel víc trápit. Plánoval jste, že právě ten první pokus by mohl být už ten postupový? No tak vzhledem k tomu, že jsem udělal první dobrý na republice, tak jsem plánoval, že by to mohlo být a vyšlo to, no, takže jsem spokojený. Přemýšlel jste právě o té republice, snažil jste se ten pokus třeba napodobit? No, to jsem úplně nenapodobil, ale vyšlo to, udělal jsem za ten kvalifikační limit a jsem spokojený. Co od vás můžeme očekávat ve finále? No, uvidíme, no, já jsem spokojený, nebo můj hlavní cíl se byl doprobovat do toho finále a uvidíme, jak to klapne tam, no. Budete přemýšlet o medaili? Tak samozřejmě každý přemýšlí, já nevím prostě jak to dopadne, se uvidí, no, budu se snažit podat maximum a uvidíme. Jak vám vůbec vyhovuje místní kruh? Je to stejné, na kterém trénujeme, takže nemám s tím problém, je to v podstatě to stejné, jak když trénujeme na Olympu ve Stromovce, je to stejné. Děkuju moc.